vítám u dalšího videa a tentokrát to bude vaše docela oblíbený video, jak jsem si všimla minule, když jsem koukala na sklídnutí. A budou to teda nákupy z drogerie DM v České republice, protože jsem tam teda zase byla na chvíli, tak jsem se zase nakoupila. Mám tady plnou tašku drogerie. Tak já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak a první, co tady mám, je teda už rozdělaný a jsou to teda tyhle holítka od Balei. Mají 3 břity, já už jsem se právě holila s jedním tím holítkem a musím ho opravdu strašně moc pochválit. Troufám si říct, že je i lepší než holítko od Gillette, protože já používám holítka od Gillette, ale tohle je fakt pecka a jsou i levnější, krásně se drží a opravdu skvěle holej. Takže teďka na léto určitě vyzkoušejte, protože myslím si, že v létě není Gillette nikdy dost. Další věc, kterou tady mám, je teda pěna na holení, taky od Balei, je to limitovaná edice a je to kokos a ibišek, tady čtu. Je to 150 ml, je to pro citlivou pokožku. Mělo by to hydratovat. No, já jsem to zkoušela, opravdu to voní docela příjemně, nevoní to nějakou moc, jako že by vás to bouchlo do nosu, voní to opravdu jenom tak jemně. Opět, teďka vám teda neřeknu, kolik to stálo, já si bohužel ty ceny nepamatuju, ale myslím si, že Balea nemá ty produkty moc drahý. A já teda opět používám hodně od Gillette gel na holení, ale tahle se tomu určitě vyrovná a je taky moc příjemný. Další věc je zase od Balei a je to tahle osvěžující voda ve spreji 150 ml. Myslím si, že teď na léto na osvěžení úplně super, měla by to mít doma každá žena, protože ať už třeba sportujete, chcete se osvěžit nebo jdete prostě jen tak ven a jsou ty horká, tak to prostě na sebe prostě jednoduše nastříkáte a je to opravdu příjemné osvěžení. Tahle voda zase nebyla drahá, já používám i od Avene tyhle ty vody na osvěžení a nevidím moc jako extra rozdíl, prostě osvěžující voda, takže určitě taky vyzkoušejte, já už jsem ji měla minulý rok a můžu doporučit. Pak tady mám tyhle hygienické čistící ubrousky zase od Balei. Je toho teda 10 kusů a dezinfikují teda ruce, píšu tady antibakteriální ubrousky z aloe vera. Jo, já je strašně ráda nosím v kabelce, protože když se do něčeho umažu, upatlám, nebo jsem prostě ve městě, nemůžu si umýt ruce a jdu třeba na jídlo, tak si ruce těmahlema ubrouskama utřu a hnedka je mám prostě čistší. Takže na tyhle ubrousky nedám dopustit, určitě taky vyzkoušejte. No, pak tady mám tyhle produkty od Scholl. Je to teda hoblík na zrhovatělou kůži a náhradní žiletky do toho hoblíku. K tomu teda jako nevím, co bych víc řekla. Ten, kdo si dělá pedikuru nebo nechává dělat pedikuru, tak asi ví, o co jde. Takže teďko začíná léto. Já si pedikuru dělám sama, takže jsem si koupila tohleto od Schollu. Dál tady tahám od Astridu hydratační mléko na opalování ve spreji, je to teda 30. Já mám strašně ráda tyhle opalovací mléka ve spreji, protože je to opravdu snadné nanášení, vlastně jenom zmáčknete a ono to opravdu rozpráší ten krém všude, pak jenom malinko vetřete a jste namazaní. Od Astridu jsem teda ještě neměla, měla jsem od Nivei, takže jsem zvědavá, jaký bude i tenhle od Astrid. Další věc, kterou jsem si koupila, nemůže chybět mi, když jdu do DMK, koupila jsem si teda jenom jedno balení, protože tady mám ještě asi další dvě z minula, tak je teda L'Oreal odličovač očí a tu je to teda dvousložkový odličovač a já o tom nebudu už moc mluvit, protože už jste o tom slyšeli v hodně videí, prostě pro mě je nejlepší. Dál jsem si koupila tuhle micelární vodu od Bioderma,
která by měla být na citlivou pleť. Já jsem tuhle micelární vodu ještě teda neskoušela, takže jsem na ní strašně moc zvědavá, protože je docela drahá, stojí 500 korun. Tak jsem zvědavá, co to bude teda za zázrak. Určitě vám potom řeknu o ty vodě víc ve spotřebovaných produktech. Dál tady mám další produkt od Balei a je to teda pěnový sprchový gel. Je to teda novinka, jmenuje se to Hawaii Dream. Je to zase nějaká kytka s kokosem. Tady píšou pěnový sprchový gel s vůní květů tiare, kokosovým mlékem a avokádovým olejem. Já už jsem ho teda zkoušela, se přiznám, trošičku. Jo, je to docela příjemný, ale já používám od Rituals tyhle ty, jak bych to řekla, pěnový sprchový gely vlastně. A s tím se to nedá určitě srovnat, no, jako nemůžu opravdu rovnat Rituals a Baleu. Ale myslím si, že jinak za ty peníze je to opravdu příjemný a líbí se mně, že vlastně udělali tohle balení jakoby pěnový, kde vlastně máte klapikátor, zmáčknete, vyjede vám pěna a můžete se mejt. Dál jsem si koupila tyhle gelový laky od Sally Hansen, jak mám vlastně tu, vlastně ten set na gelový nechty, a to teda fázi 1 a 3, protože já hodně používám tyhle gely, takže jsem se zase dokoupila další. Pak tady mám odlakovač s acetonem, který používám na sundání vždycky těchto gelových nechtů. Ono i Sally Hansen prodává vlastně takový nějaký odlakovač s acetonem, ale ten je podle mě moc drahý a stačí bohatě tehle od DMK, který stojí míň a udělá vlastně stejnou práci. Dál jsem si koupila tehle batist, je to zase nějaká novinka, píšou tady se sladkou vůní a i ten obal je takovej roztomilej. Já bez batistu nemůžu být, jak už jste si určitě všimli. Nemám k němu už co dál říct, protože určitě jste o batistu slyšeli hrozně moc. Takže jenom jsem vám teda chtěla říct, že v DMku mají teďko dvě nový vůně. Jednu jsem ukazovala v minulém videu a tohle je teda ta druhá. Takže určitě, kdo máte rádi batist, můžete vyzkoušet nový vůně. Dál jsem si koupila tenhle šampon a kondicionér od Tony & Guy a je to teda na jemný vlasy. Já mám strašně ráda tenhle šampon s kondicionérem na jemný vlasy. Opravdu to ty vlasy udělá prostě krásný. Já nevím, prostě na ně šáhnu a jsou strašně příjemný na umát. Neříkám, že dělají nějaký objem, to ne, ale já nevím, prostě hezky to voní a ty vlasy jsou potom takový jakoby zdravý a strašně příjemný. Pak jsem si koupila balzám na ty proti sluníčku od Labela. Myslím si, že tohle by nemělo nikomu chybět teďko v létě, protože chránit by se měly proti sluníčku určitě i ústa. A já mám značku Labelo ráda, tak proto jsem si koupila od tyhle značky. No a pak tady mám z kosmetiky poslední věc a to jsou teda tyhle ty oční linky, nebo spíš oční linka v peru od L'Orealu, Soul Couture. Já tehle produkt mám úplně nejradši, už jste, pokud mě sledujete, mohli vidět i v jiných videích, jak o něm mluvím, takže zase to nebudu okecávat, prostě skvělá aplikace, pěkně držej, takže určitě zkuste. No a potom jsem si zkusila koupit tyhle ty raw tyčinky proteinový, banánovou a kokosovou s kakaem. Ještě jsem je neskoušela, ale asi si je dám dneska svačince, protože jsem na ně opravdu zvědavá, jaký budou. Všichni furt o tom mluvěj, vychvalujou, takže jsem neodolala a taky jsem si je koupila, abych ji zkoušela. Tak jo, jsem to docela sfoukla rychle, jsem se bála, aby to video nemělo 20 minut nebo třeba až půl hodiny, ale koukám, že tam teďko mám asi 13, plus to asi ještě nějak sestříhám. Tak snad se vás neunudila, snad to nebude pro vás moc dlouhý to video.
Budu ráda, když mě do komentářů napíšete, co třeba rádi používáte vy z DFK, co bych třeba mohla příště zkusit. Budu ráda za palec nahoru, jestliže se vám video líbilo, pokud se vám nelíbilo, tak klidně palec dolů, i když bych byla radši, kdybyste mě třeba napsali do komentářů, co se vám nelíbilo a proč, abych si na to třeba dala pozor, nebo abych mohla něco zlepšit. Určitě mě odebírejte, budu strašně moc ráda, když mě budete odebírat. Můžete mě taky sledovat na sociálních sítích, na Instagramu a na Facebooku, jsem jako Nina from Zurich. Užívejte si léta a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!